A skončilo to tak, že jsem se z toho léčil 5 týdnů. Vypadám snad tak, jako že bych mohl napadnout tuhle gorilu. Samozřejmě, že s mojí holkou spal a vůbec se o to nemusíme bavit. Já jsem se ho ani nedohl. Celý si to vymyslel, nechápu, proč se chce hodit na mě. Tomu, že jsem ho napadl, přece nikdo nemůže uvěřit, proč tu vlastně jsem. Jsem na 100% přesvědčený, že to byl on, i když na to nevypadá. Chci od něj omluvu a 50 tisíc korun jako náhradu škody. Začíná soudní spor o návrhu na uložení veřejné omluvy a finanční kompenzaci, který se týká navrhovatele Karla Poláčka a odpůrce Emila Maštalíře. Obě strany jsou u soudu přítomny. Jednání může začít. Prosím, povstaňte. Pravda je otázkou úhlu pohledu, ale spravedlnost je jen jedna. Proto je tady ona. Lidské osudy jí nejsou lhostejné, ale vždy bude mít na prvním místě zákon. Žena, která vynese dnešní soud. Dobrý den, posaďte se. Soud zahajuje jednání v právní věci navrhovatele Karla Poláčka proti odpůrci Emilovi Maštalířovi o návrhu na uložení povinnosti omluvit se a zaplatit finanční zadosti učinění za nemajetkovou újmu ve výši celkem 50 tisíc podle zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Pane právní zástupce, předneste váš návrh. Děkuji. Vážený soude, vzhledem ke skutečnosti, že pan odpůrce zbaběle a zákeřně napadl pana navrhovatele a způsobil mu zranění s dobou léčení 5 týdnů, jakož i vzhledem ke skutečnosti, že mu během útoku poškodil oděv a náramkové hodinky, žádáme, aby se odpůrce navrhovateli veřejně omluvil a následně zaplatil 50 tisíc korun jako finanční kompenzaci za tento útok. Děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrce, jaké je vaše stanovisko? Ano, děkuji. Vzhledem ke skutečnosti, že pan odpůrce se zmíněných činů nedopustil a pana navrhovatele nenapadl, jsme přesvědčeni, že soud může celý návrh zamítnout jako neopodstatněný. Děkuji. Děkuji. Prosím oba účastníky, aby se postavili a já se vás na začátek krátce vyslechnu. Pane navrhovateli, vy tady tvrdíte, že vás pan odpůrce měl napadnout. Je ano, to tak? Přesně tak. Zbabělé zezadu, protože jinak by to dopadlo samozřejmě jinak. Víte se, jak vypadám já a jak vypadá on, co pak jako člověk já může napadnout jeho? Tak to si posoudíme v průběhu příštího dokazování. Nicméně, jak tedy podle vás vás měl pan odpůrce napadnout? Napadne zbabělej, co tady vypadá jak ženská, on se ani jinak prát neumí. No ale abych to vedl na pravou míru, to znamená, my jsme s kamarádama byli venku, posléze jsem s kamarádama, můžeš mě laskavě přestat přerušovat. Pana navrhovatele, aby se mohl vyjádřit, budete mít také prostor. Můžu, paní soudkyně. Určitě. Jaký byl i motiv, abyste se vyjádřil toho napadení? Podle pana odpůrce jsem spal s jeho bývalou přítelkyní, to je celý. Taky, že jsi s ní spal? Ale to je nesmysl, nikdy jsem si ji nespal. Nikdy. Pane navrhovateli, vy tedy tvrdíte, že vás pan odpůrce měl napadnout, protože si myslí, že jste spal s ní? Ano, přesně tak. Já vím, že s ní spal, ale nenapadl jsem. Když se tedy vrátíme k tomu způsobu útoku, jak k němu došlo? K samotnému útoku došlo, jak už jsem zmiňoval, vracel jsem se domů pozdě večer na chodbě, přivolával jsem si výtah a najednou prostě na mě někdo skočil zezadu. A jak můžeš vědět, že jsem to byl já, když protože to bylo zezadu? Protože jsem slyšel tvůj hlas a cítil tu tvoji smrdlavou ústo. Ale co byl na jecej, když ani nemohu poznat tvůj hlas? Pane odpůrce, chvíli počkejte. Pane navrhovateli, má to tady soud chápat, takže jste útočníka neviděl? Tak nestačil jsem se ho prohlídnout, ale viděl jsem ho. Viděl, a viděl, že jsem to byl já, jako jo? Já jsem tě poznal, ale už jsem říkal po hlase, jo, ty smrdlavý, kolínský. Jak jsi mě poznal? Jak můžeš vědět, že jsi se nalitej? Tak odschody, prosím tě. Čili vy jste viděl, nebo měl jste možnost vůbec zahlédnout, co měl útočník mít i na sobě? Vím, že měl kuku. Aha. A podle toho poznal, že jsem to já, jo? To se děláš srandu. Takže útočník měl na hlavě kukl, měl vás napadnout zezadu, tvrdíte, že jste ho neviděl. A podle čeho tady usuzujete, že to měl být pan tak podle odpůrce? Jeho hlasu předně a podle stavby jeho těla. A víš, že takových lidí je hodně. A pane odpůrce, opravdu nezasahujte, budete mít možnost se vyjádřit. Jak tedy ten útok samotný konkrétně probíhal? Co přesně se stalo? Skočil na mě zezadu. Nemohl jsem ho se třást, začal mě škrtit, to znamená, že jsem ani nemohl dýchat, tudíž jsem upadl na zem a tam to všechno začalo. A jak dlouho trval ten útok?
Mně to přišlo jako věčnost. Vy jste předtím uvedl, že jste útočníka poznal i po hlase, kromě nějaké kolínské. Řekl vám tedy něco, pokud ano, co konkrétně? Ano, něco mlel pořád dokola, že moc dobře vím, za co to mám. Tuto větu pořád opakoval dokola. Ale víš, že jsem to byl já. A kdy konkrétně k tomu útoku mělo dojít? Tak to vím přesně, bylo to 5. prosince. Jak to víte tak přesně? Protože to byl den před Mikulášem a on zrovna v ten den se rozešel se svojí přítelkyní. Ano, děkuji. Ano, to je pravda. Pane odpůrce, vy teď budete mít možnost se k tomu vyjádřit. Je to tak, jak řekl pan navrhovatel, rozešel jste se ten den i s tou svojí přítelkyní? Ano, rozešel jsem se se svojí přítelkyní, ale bylo to kvůli tomu, že jsme si už dlouhodobě nerozuměli, ale to, že on spí s mojí přítelkyní, jsem zjistil až později. Co to mele, že tady já jsem v životě s tvojí přítelkyní nespal, chápeš to? Nespal. Tak tímto způsobem se můžete bavit někde na fotbale, ano? Pane navrhovateli, vy jste zaslali před zahájem jednání do spisu fotografie těch vašich zranění. My se tady na ně teď podíváme. Pane asistente, můžete? Abychom se na ně mohli všichni tady podívat. To se s nikoho neobjeví. To se divím, že mám všechny zuby ještě teda. Vidíš, já ty ruce se nebyl já. Ty říkám, ty se bereš jak ženská, skočíš je. Však dlouho bych tě do tebe musel mlátit, abys tam měl poměr takový vodřiny. Pane odpůrce, ještě budete mít možnost se k tomu vyjádřit. Pane navrhovateli, vy jste tady uvedl, že ta zranění si vyžádala léčbu cirka 5 týdnů. Ano, je to tak. Soud samozřejmě nemá pochybnosti o tom, že nějakým zraněním došlo, ale otázkou zůstává a k tomu se budeme dostávat v průběhu dokazování v tomto jednání, jakým způsobem k tomu došlo. Pro vás to platí, že nepředjímat rozhodnutí soudu a nemusíte tady po sobě takzvaně vyjíždět, protože soud se samozřejmě udělá obrázek sám, dokáže si to udělat z těch důkazů, které budou předloženy. Já bych tady v tuto chvíli vám poděkovala. A myslím si, že bude nejlepší, když dám slovo vašim právním zástupcům. Vy se můžete zatím posadit. Že ho hamba nefackuje. Nejdřív mě zbaběle napadne ze zadu a pak se bude tvářit, že je nevinej, kdyby se k tomu postavil aspoň jako chlap, ale takhle v mých očích je chudák. Karel je ubožák, vyspí se s každou, kterou potká a pak se diví, že mu dá někdo přes zubu. Podle mě dostal to, co si zasloužil a vůbec nechápu, proč to chce hodit na mě. Váš pan právní zástupce může klást. Vystujte. Otázky panu odpůrci. Děkuji. Pane odpůrce, jak byste charakterizoval váš vztah tady k panu navrhovateli? Já se tady s panem navrhovatelem jsem se vlastně de facto skoro vůbec neznal, dokud mě tady nezačal obvinovat ty sviňárny tady svý. Čili vy se vlastně jakoby neznáte? Ne. Vy jste s ním v předchozí době vůbec nevstoupil do nějakého kontaktu? Pane odpůrce, znáte pana Marka Ořechovského? Ano, znám. A není pravdou, že jste se pana Ořechovského několikrát pokoušel přesvědčit, že tady pan navrhovatel má nějaký poměr s jeho přítelkyní? Ano, to je pravda, protože vím, že doopravdy moje slova se pak potvrdila. Čili na to máte nějaký důkaz? Ano, Marková přítelkyně pak kvůli tady tomu ubožákovi odešla od Marka. Nadáváš. Prosím, bez těch invektiv. Pardon, a to vzájemně. Já jsem nechal míst. Promiňte. Já tady mám písemné vyjádření pana Ořechovského, ve kterém tvrdí, že právě vy jste byl naopak příčinou toho, že jemu skončil jeho dlouholetý vztah s přítelkyní. Toto prohlášení bychom rádi založili do spisu krátkou cestou. Jestli mohu? Děkuji. Děkuji. Můžete se posadit, pane doktore? To jste čekal. Soud to založí do spisu a budeme pokračovat dál. Už ti dochází dech, viď? Panáčku. Jak byste se k tomu vyjádřil, pane odpůrce? Takže byla vaše otázka? Jak byste se vyjádřil k tomuto písemnému tvrzení pana Ořechovského? Já vůbec nechápu, proč Marek tvrdí, že jsem za to mohl já, když mu vlastně on rozbil vztah. Takže vy tvrdíte, že pan Ořechovský lže, nebo že nemá pravdu? Pan Ořechovský ve svém vyjádření uvádí, že vaše stálá obviňování namířená proti jeho partnerce vyústila k tomu, že jí nakonec prostě přestal věřit. To způsobilo narušení jejich vztahu a nakonec vedlo k jejich rozchodu. To už je ale vlastně druhý člověk, kterého obvinujete, že si něco ventiluje na vás. To je trošku zvláštní, nemyslíte? No, já si myslím, že ne.
Myslím, a že já bych se vůbec nedivil, kdyby se tady ten Čašek domluvil, jasně, aby mě pak obrali o peníze a pak se mezi sebou rozdělili. Pane navrhovateli, celou dobu se s ním dohodnutej, to je úplně jasný, protože změnil názory na tebe. Najednou jste velký kamarádi. No jasně, ty chudáku. Klid. Jak byste se charakterizoval vy jako člověk povahově? No, tak já jsem trošku flegmatik, ale když mě někdo nasere, tak toho lituje. Zatím to takhle vypadá. Jste to viděli, že jo, na obrazovce. Můžete to tedy soudu nějak blíže popsat? No, jakože se nenechám skákat po hlavě, když do mě někdo dá. Skáka vzpomí, a jo, jasně, chudáku. Ty chudáku. Prosím tě, uklidni se. Oba účastníky opět sklidněte své emoce. Jsi takový, to je hrozný. Pane obdruce. Čili když říkáte, že si nenecháte skákat po hlavě, mám tomu rozumět tak, že prostě někdy dojde k tomu, že přistoupíte i k nějakému fyzickému násilí? A tak to se stane, že si občas nějaký dva chlapi třeba nerozumí, nebo neschodnou na názoru. Čili se stalo někdy, že jste se dostal do fyzické potyčky s někým jiným? Ano, ale to ještě neznamená, že jsem ji umyslně vyvolal. A kolikrát se vám to stalo? Asi já si o tom nevedu denní, kolikrát jsem se s nikým zrátil. Stalo se vám to dobře víte. Stalo se vám to jednou, stalo se vám to pětkrát, stalo se vám to desetkrát. Asi tak desetkrát, víc ne. Stalo se vám to desetkrát? Možná. Já tady mám seznam 14 lidí, kteří potvrdili, že jejich konflikt tady s panem odpůrcem skončil fyzickou potyčkou. Je to tedy pravda, nebo ne? Odpovězte prosím na otázku pana právního zástupce. No jak říkám, čas od času prostě s někým můžete mít výměnný názor, ale to ještě neznamená, že jsem to vyvolal. A za prvý a za druhý mě ty lidi přece nežalujou, ne? Ne, ti lidé nežalují, ty jenom potvrzují, že prostě váš konflikt s nimi prostě skončil takto. Radši jim skáčit ze zadu, jít po krku. Jako mě, ty chudáčku. Prosím tě, jsi to postavil. Postav se mě čelem, ti říkám, prosím postav tě. Se mě čelem. Opět, prosím, oba účastníci řízení, aby se uklidnili. Nejste v restauračním zařízení. Prosím se podívejte, jak je agresivní, co chce prát. Prosím oba účastníky, aby se sklidnili. Já bych se vás dal dál, pane odpůrce, máte nějaké koníčky, nějaké záliby? Věnuju se různým sportům. Jakým sportům se věnujete? Jakým sportům? Box. Běh. Čili vy se, věnujete i bojovým sportům? Ano. Kterým konkrétně? Tak čas od času dělám thajský box. Já si myslím, že to možná osvětluje ta zranění, která jsme tady viděli, protože když je někdo školen v bojovém sportu, tak samozřejmě ví kam a jak udeřit. Ale to ještě ze mě nedělá násilníka, ne? A co se týče disciplíny, o které jste tady zmínil, to bych právě nechal radši na posouzení soudu. Děkuji, já zatím nemám další otázky. Děkuji, pane právní zástupce, můžete se posadit, vy také. Paní doktorko, máte nějaké otázky na pana navrhovatele? Ano, samozřejmě, děkuji. Prosím, můžete se také postavit, děkuji. Tak, pane navrhovateli, váš právní zástupce celkem obšírně analyzoval vztah pana odpůrce k vám. Já bych si na to ráda podívala také z té druhé strany. To znamená, můžete mi prosím říci, jaký je váš vztah k panu odpůrci? Já mám na něj svůj názor. A to jest, prosím? Je to zbabělec a chudák. To teď mluvíš o sobě, ne? Teď mluvíš o sobě. Je to zbabělec a chudák. A kolik let se, prosím, znáte? Pár roků. Pár roků, rok, dva... 10 let. Dva půl roku. Nevěděl, že útočníka, neví, kolik se let známe. Takže ne, odpůrce, zkuste se povznést na tuto situaci a nechte vaši právní zástupkyni, aby vedle výslech. Dá se říct, že tady za tu dobu mezi vámi vznikly nějaké spory v minulosti? No až na to, že mému známému začal vykládat tyhle ty nesmysly, že brousím nějakou jeho ženskou, tak ne. Ale jsem měl pravdu, Marková holka se s tebou, kvůli tobě s tebou rozešla a moje holka taky. To je tím, že si ho neudržíš kohotek. Tak, pane odpůrce, berte to jako moje poslední varování, než přikročím k uložení pořádkové pokuty a může být až do výše 50 000. Pane navrhovateli, stalo jste, že jste domlouval přítelkyni pana odpůrce, aby se s ním rozešla? To jsem čekal, že si zjistím, co? Můžete prosím odpovědět? Tak možná jsem něco takového říkal, ale já jsem k tomu měl opravdu vážný důvody. Vždyť se podívejte na něj, jaké je prostě agresivní, jak se neumí chovat ani v soudní síni, jak je zprostý a navíc mě napadlo. Jsi tady agresivní, ty se před chvilkou chtěl právě. A které jsou ty vážné důvody, abyste přítelkyni pana odpůrce varoval? No, tak jsem
chtěl uchránit prostě. Jo. Od dalšího života s takovýmhle, s takhle psychopatem, jaký on je. Já jsem ten psychopat, jak se jeví. Jako, ty si snad zadě nějak srandu. Vy jste hovořil o tom, že váš vztah je, jak bych to nazvala, jakoby zběžný, že se až tak tolik příliš neznáte. Nicméně mám dojem, že si pana odpůrce velmi často berete do tématu rozhovorů. No má potřebu se o tom mě vyjádřovat, že? Já o tom nemám potřebu takhle mluvit. Je pravda, že jste pomlouval pana odpůrce mezi vašimi společnými známými. Prosím, tuto tu vaši odpověď si zapamatujte, já myslím, že se k ní ještě dostaneme při výslechu svědků. Nicméně, pojďme dál. Vy se snažíte pana odpůrce vykreslit jako agresivního rváče. Přesně, ale takový je. Možná pojďme si trošku zaspomínat. Pamatujete si na 5. září loňského roku, kde jste byl, co jste dělal? Matně, tak já vám pokusím si rozpomenout. Váš společný známý Marek Ořechovský, zmiňoval i tady pan doktor, váš právní zástupce, slavil tento den narozeniny, pořádal oslavu svých narozenin. Na té oslavě jste byl jak vy, tak i pan odpůrce. To je pravda. Ano, je to pravda, výborně. Můžete mi říci, když jste se takhle rozpomněl, co se tam stalo? Měl jsem tam s ním takový menší, když to řeknu, konflikt, ale nic velkého, protože jsem mu vrazil jednu facku. Co to ne? Můžu odpovědět, že jsem mu vrazil jednu facku následně na to, že o mě rozšiřoval tyhle fámy, že to žádný fámy, prosím tě. Spím s něčí holkou. Takže jste já jsem fyzicky si to nemohl nechat líbit, to je lež, absolutně lež. To lež. Pane odpůrce, nezasluhujte do toho. Já prostě nedopustím, aby o mě někdo na veřejnosti vykládal takovýhle lži. Takže jste fyzicky napadl mého klienta, pane odpůrce. Dobře, pokud v jedné facce říkáte fyzické napadení, tak ano. To je napadení. Pardon, máme svědky, kteří nehovoří o pár fackách, ale o několika úderech do hlavy pěstí. To je blbost. Promiňte, nebudem se tady asi dohadovat, jak přesně ten útok probíhal. No, kdybych já ho napad pěstmi do hlavy, víte, jak by to dopadlo? Pardon, pane navrhovateli, toto není přesně předmětem tohoto jednání. Možná mě zajímá spíš to, jak reagoval můj mandant. Nijak. Prostě nějak. Já nemám potřebu se asi jsem dál, protože tady jsem tě stál zády. Tady je důkaz, že nejsem agresivní. O tom, jestli je někde nějaký důkaz nebo není, myslím si, že nebude to rozhodovat vy, pane odpůrce. Pojďme tady trošku na jiné téma. Bavili jsme se o koníčkách mého klienta. Vyhrajete pokr? Občas si zahraju, ano. Jak vám to jde? Dobře, děkuji. Dobře. Tak dobře, že vás jednou vyhodili z kasína pro vaše nevhodné chování? Tak tenkrát krupiér trošku fixloval, tak jim to trošku vytočilo. To je celý. Si to těž necháš často vytočit, že jo? Takže se tebou jedná ne, ale tebou ne. Jo? To vidím, jak tě jednou. Ty seš moc malý na to. Čelo. Moc malý pán. Takže se jednalo pouze o vaše spravedlivé rozhořčení. Ano. Je to tak. Dá se tak říct. Na mě to dělá úplně jiný dojem. A celkově mám představu, že všechny věci, ze kterých chcete obvinit mého klienta, pana odpůrce, tak spíš odpovídají vašemu chování a vašemu charakteru. Ale já ho neobvinuji, paní doktorko. No. Já ho neobvinuji. Já se jenom tady snažím dokázat pravdu, kým jsem byl napaden. A kým? Právě se na něj dívám. Tak, jo, to víš, jo. Mně to takhle stačí, děkuji vám. Můžete se posadit. Pokud je to tady všechno, tak můžeme přistoupit k výslechu svědků. Já nemůžu uvěřit tomu, jakou špínu na mě ta právnička vytáhla. Přitom tady nejde o to, jestli se mu dal facku nebo ne. Prostě mě napadnul. Myslím, že se pěkně ukazuje, co je to za člověka. Myslím, že soudkyně je na mý straně. Soud předvolává paní Martinu Hanzelovou. Prosím, vstupte do jednací síně. Dobrý den. Dobrý den. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k jednotlivým účastníkům řízení? No, tak já jsem vlastně tady, jestli to můžu tak říct, Karlova kamarádka. No, a to není vůbec pravda. A bývalá přítelkyně tady pana odpůrce. Dobře. A my tady dnes projednáváme údajný útok pana odpůrce na pana navrhovatele. Můžete se k tomu nějak vyjádřit? Víte o tom něco? No, můžu k tomu říct jenom jediné, že jako Emil to určitě udělal. Jasně. Já tě znám. Já tě znám moc dobře. Jo, já tě znám moc dobře. Ty jsi prostě úplně psychopat. Mohla byste tuto svoji domněnku více rozvést? Tedy z jakých důvodů vy jste přesvědčena o tom, že to měl pan odpůrce udělat? No, víte co, Emil je prostě žádlivý a on nesnáší, když se kolem něj motají. Ne, jako já mi vadilo, že chrápe s jiným. To by snad vadilo každým. Ale já nevím, jestli znáte svou roli v tomto řízení.
pokud si myslíte, že sedíte u tohoto stolu, pak můžete mluvit. Ale myslím si, že sedíte na této straně. Byla jste někdy svědkem toho, že by pan odpůrce se k někomu choval agresivně, nebo že by přímo někoho třeba fyzicky napadl? Ano, byla. Bylo to vlastně v hospodě, kdy teda jeden opilec mi šáhnul na zadek. No a tady Emil mu prostě třísknul takovou, že šel k zemi, že jo? To proto, že můj přítelkyni ošahával. A já měl strach, že by jí třeba něco mohl udělat. Ne, to by udělal každý chlap, který má svou ženskou rád. Má. Kdyby si měl všechno, nebo bys čuměl v koutě a čuměl, jak jí tam ošahával. Ale dát mu takovou, že jí k zemi, sorry. No, ty jsi mu prostě třísknul, on prostě padnul k zemi. Jo, tak prostě odtáhnout ho neřeknu, ale třísknul. Já bych poprosila oba účastníky zase, aby se uklidnili. A já bych jenom vás upozornila, pane odpůrce, že samozřejmě je potřeba si uvědomit, co tady projednáváme. Údajný váš útok tady na pana navrhovatele. A pakliže vy se to budete chovat tímto způsobem, tak musíte vzít v úvahu, že já koukám nejenom na to, co mi říkáte, ale jak se chováte. Paní svědkyně, zažila, a na vás to platí také, pane navrhovateli. Paní svědkyně, měla jste někdy v přítomnosti pana odpůrce pocit, že by vás jakýmkoliv způsobem mohl ohrožovat, nebo že by vám přímo třeba nějak vyhrožoval? No, tak prostě vyhrožoval, že jo, hádali jsme se pořád. Vyhrožoval vám nějak nebo ne? Jako mě přímo nevyhrožoval. Dobře, tak to zněla moje otázka, takže příště, prosím, odpovídejte přímo na ty otázky, na které se ptám, ať už já, nebo například nyní pan právní zástupce, pana navrhovatele. Máte nějaké otázky? Ano, prosím. Děkuji. Paní svědkyně, vy jste tady uvedla, že jste tedy přesvědčená o tom, že tady pan odpůrce napadl tady pana navrhovatele. Je to tak? Ano, přesně tak. Máte proto své tvrzení ještě nějaké bližší důkazy? Ano, mám. Například to, že v den útoku se tady Emil prostě hrozně ptal po Karlovi a zajímalo ho, kde je, a neptal se jenom mě. Mm-hmm. Ptal se vlastně i ostatních vlastně lidí, kteří ale to můžou popřípadě dosvědčit také. Strašně se po něm schválil. Protože jsem myslel, že zase chrápeš u něj. Posloucháš se, kdybys mě poslouchal, já jsem s ním nikdy nic neměla. Nikdy, to je jenom v tvý hlavě. Tak ty se s kým je chtěl dostat přes několik lidí. Opět poprosím oba účastníky, aby se chovali adekvátně tomu, kde jsou. Prosím, pane doktore, pokračujte. Ještě bych se zeptal jednou, máte nějaký konkrétní důkaz, nějaký bližší důkaz o tom, že tady pan odpůrce napadl pana navrhovatele? Mám vlastně v telefonu pořízenou nahrávku z hospody, kde vlastně Emil se jakoby chlubí, že tady Karel prostě dostal přetržku. Děkuju, Martino, děkuju. Já bych do toho v tento chvíli tedy vstoupila, promiňte, pane doktore, kdy ta nahrávka vznikla? No, to bohužel jako nedokážu určit, ale myslím, že z té nahrávky se to tady pozná. A vy máte s sebou k dispozici? Ano, máme tady mobilní telefon. Můžete tedy nahrávku spustit? A teď poslouchej.